Bílkoviny neboli proteiny se skládají z aminokyselin a jsou základním stavebním kamenem svalové tkáně. Budování kvalitní svalové hmoty se bez pravidelného dodávání bílkovin prostě neobejde. Proto doporučujeme přísun kvalitních bílkovin po každém silovém tréninku. V naší nabídce najdete produkty, které jsou rozděleny podle typické nosné složky. Jsou to tyto: syrovátkové proteiny, kaseinové proteiny, hovězí proteiny, vícesložkové proteiny a proteiny rostlinného původu. Syrovátkové proteiny jsou nejběžnější a nejužívanější proteiny vůbec. Nosná složka je syrovátka, která je lehce stravitelná. Obsah bílkovin se pohybuje od 60 do 100%. Syrovátkové proteiny doporučujeme dávkovat ihned po tréninku. Kaseinové proteiny jsou velmi podobné těm syrovátkovým. Nosnou složkou je však kasein, což je bílkovina, která se do krve uvolňuje pomaleji. Z toho důvodu doporučujeme dávkovat kaseinové proteiny spíše před spaním, kdy se během noci zajistí dostatečná regenerace svalové tkáně. Vícesložkové proteiny jsou unikátní tím, že kombinují více složek bílkoviny najednou. Nejčastěji je to syrovátka, kasein a vaječný albumin. Jejich výhodou je to, že dokáží zajistit komplexnější přísun aminokyselin do lidského těla. Proteiny rostlinného původu jsou nejčastěji ze soji, hrachu a konopí. Jsou určeny zejména pro vegetariány. V naší nabídce najdete také hovězí proteiny, jejichž nosnou složkou je hovězí bílkovina. Tyto proteiny jsou vhodné zejména pro ty, kteří mají problém strávit mléčnou bílkovinu. Jedna z vhodných variant, jak dávkovat proteiny, je brát syrovátkový protein těsně po tréninku a kaseinový protein před spaním.